linea estrema sta subito Matteo Penale. Sprami in posizione, questo qui è chiaro, vamo giovane, appena si va sul kill up, partirà il lancola, mi vai, vado giù, vado su come è il mistore, tu vai, vado, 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 Tereza Kurnická, Karolina Kurnická, tak tady má smůlu, stejně tak jako Michaela Hotová, které se s námi loučí. Krásný sprint podání Terezy Kurnické. Právě opět zrychlíme. Tam prostě Hnědičky, tak kdo to bude? Myslím si, že Vláďa uležel nakonec tím hozením předního kola, vybojoval postupovou příčkou. Ale to je to jedno, toto finish. Závodníci, připravte se. A máme odstartováno i druhé. Máme to odstartováno. Oj, tady dokonce došlo ke první pozici, si pro postup do finále drží Tereza Sáková a na druhé místě postupuje Aneška Nováková. A Podskalská třetí pozice se s námi loučí, stejně tak jako Bára Nováková, která je v cíli jako čtvrtá. Do králových bojů. Pajka 2000 Krištof Šafraník zajíždí.
Dílny, jednoduchý rok, které do teď říká, 85, setin. Dodal! Tohle to je skokový kartel, Jonáš Březina, kde? Posudování pro jednotlivý závodníky, závěrečný Petrik. Na hranici je tam aktuálně na 8. místě Radek Novák, který bude ukázat, že už se nikdo nepostaví časem před něj. Ale Daniel Mayer teď zájel druhý nejrychlejší čas. Takže Daniel Mayer už se je či půjde dál. Je druhý za Matějem Prudkem. Šapraník je tady aktuální číslo 3. Honda Papoušek, Ondra Lutovský, dojíždí do cíle jako 9. To znamená, neprošel katem. Na hranici teď máme 8. Dominika Prudka a 7. Jonáše Březinu. Pavel Lunde jako 12. další z ruských závodníků. 814, kde jsme na první bojíka kůl juniory. A jdeme na to, ta bašníka se juniory, právě si českého plánu, svůj bajk, to znamená Dominik Prudek, tam černé dnesu je zehry a
Pavel si ručná s Pavlou je zpátky ve hře. Zatímco Matěj Tulík, který už nabil v sedle, jenom vytáčel nohy zhruba s 50-metrovým náskokem. Ten už by si měl velice relaxovaně dojet pro postup z toho prvního místa, ale o to druhé místo, o to druhé postupové místo, tam se strhne velká bitva mezi Tomášem Pavlou a Rafaelem Siručkem. Připomenu, že už tohleto je semifinále. První a druhý muž postoupí do velkého finále a bude moct bojovat o vítězství v dnešním závodě. Už jsme v cílovém prostoru. Matěj Průdek podle očekávání s velkým náskokem blíží na první pozici pro postup, i když na dvojí pochylo. Teď se bude to chláma s modrým, anebo to bude Siruček ve žlutým. Na konci právě Matěja Hrničo, Tomáš Chláma postupuje z druhé pozice. Ale každopádně i Vašek Siruček si zaslouží váš aplaus, protože předvedl krásnou bitvu.
Ruská závodnice Viktoria Kirsanová. Tlesk pro tři nejrychlejší kadetky. Druhé místo pro cyklotým Ostrov David Zadák. A dnešní vítěz mezi kadety z Remerx Merida týmu Kolín Krištof Solař. Je jasně, podívej, co tam je celou dobu. Ještě jednou potlesk pro tři nejrychlejší kadety. Krásná práce, kluci. Díky moc a gratulace.
na kategorii Masters. Třetí místo, Kona Cycling Point, František Žilák. Franta pravděpodobně tady s náma není, tak jdeme na druhé místo. Nutrend Specialized Racing, Jiří Chyba. A už jde i Franta. Takže tři Franta Žilák, dvě Jirka Chyba a dnešní vítěz Ilvan Mercedes-Benz Mitas a Ondřej Zelený. Zahoď. Neotravuj tam v záběru. To jsou oni, přátelé, tři nejrychlejší borci v kategorii Masters. Juniorky. Místo třetí z Ruska. The third place from Russia. Viktoria Kirsanová. Místo druhé, tým Kovo Praha, Tereza Neumannová. A dnešní vítězka z týmu VRV, Tereza Tvarušková. Jdeme na juniory. Třetí místo. To je Uničov Tomáš Fláma. Druhé místo. Tým Bike 2000 Krištof Šafraník. A dnešní juniorský vítěz z týmu Nutrend Specialized Racing, Matěj Prudek. Tři nejrychlejší junioři, Tomáš, Krištof a vítězný Matěj Prudek. A my jdeme na elitní ženy. Místo třetí, Remerx Merida tým Kolín, Bendula Kuntová. Druhé místo z Polska, Marta Turboš. A vítězka elitních žen z týmu KC Kooperativa SG Jablonec nad Nisou, Pavla Havlíková. Thank you.
Přátelé, to jsou dnešní tři nejrychlejší ženy. Třetí Vendula Kuntová, druhá Marta Turoboš a vítězná Pavla Havlíková. A jdeme na elitní muže. Třetí místo. Česká spořitelna Specialized Junior Mountain Bike Team. Zdeněk Jílek! Tímhletím potleskem posíláme Zdeňkovi na dálku trošku síly, protože určitě jste si toho všimli, že Zdeněk hned po dojezdu do cíle skolaboval a byl odvezen záchrannou službou. Takže Zdeněk nakonec v zastoupení. Doufáme, že Zdeněk bude OK. Druhé místo z Polska pro MTB Silesia Rybník, Mateusz Pihlák. A dnešní vítěz Pavel Skalický. Remerk směry na tým Kolín.